Dokumentarista a kameraman Jan Svatoš 10 let dokumentoval osudy filmových a fotografických průkopníků v Africe, Osy a Martina Johnsonových. Vznikl z toho dokument Archa světel a stínů. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Johnsonovi byly veliké celebrity svého času v Americe. A pak na ně Amerika zapomněla a našel je až nějaký Jan Svatoš z České republiky. To je trošku paradox. Proč na ně vlastně Amerika zapomněla, když ten jejich příběh je hollywoodský trhák sám o sobě? Tak těch důvodů tam bylo hned několik. Jednak oni zemřeli bez potomků. Když nemáte děti, které by když tak případně zvedly ze země vaše dědictví, váš odkaz, tak se to nepodaří. Pocházeli z Kansasu. Pro Američany, když řeknete v New Yorku nebo ve Washingtonu, že jdete do Kansasu, tak se na vás všichni dívají a klepou si na čelo, co tam chcete dělat, kde je jenom kukuřice, tornáda. A do třetice spojitost Afrika pochopitelně i dneska v sobě obnáší to, že my o tomto kontinentu mluvíme v tom pod tím jménem Afrika a nejsme schopni příliš rozlišovat. A to jsou faktory, které potom do čtveřice nebo po čtvrté vlastně se stalo to, že vlastně, když neměli ten odkaz ujmutý třeba v některých učebnicích kinematografie, tak vlastně potom se zařadili anebo byli úplně zapomenutí. A když jsem na FAMU objevil jejich odkaz jednu větu v jednom své skriptech na dokumentární film, tak potom, když jsem se díval do dalších knih, třeba ve Velké Británii, tak mě překvapilo, že tam úplně chybí v historii fotografie, v historii dokumentaristiky. Přitom třeba inspirovali Roberta Flahertyho, otce dokumentárního filmu, nebo autory příběhu o lvici Elze. No ale ono se dá říct, že vlastně otci dokumentárního filmu nebo takového toho vyprávění ve stylu National Geographic jsou vlastně Johnsonovi. Tak oni stáli při pohledu dnes, nám to tak může jevit, protože oni skutečně dávali alternativu z Martinova pohledu. To byl, Martin se považoval za, to mě hodně fascinuje, motion picture explorer, že to byl skutečně člověk, jako Kristof Kolumbus byl první, kdo obeplouval vody, aby se objevil Ameriku, tak vlastně Martin byl ten, kdo obeplouval a bádal vody kinematografie v místech, kde předtím nikdo nenatáčel, tak on byl skutečně v tomto objevitel, ne geografický, ale mediální. Dá se říci. No a z tohohle úhlu pohledu si myslím, že je to skutečně unikátní člověk, který toho napáchal v fozovkách velké množství a o tom je ten náš film. Martin Johnson měl evidentně sklony k dobrodružství. Když se někdo plaví s Jackem Londonem na lodi, která, řekněme, je stavěná své pomocí, tak musí mít nějaké sklony k něčemu takovému. Měli Johnson a Jack London něco společného? Tak určitě to byla cesta za sny a možná v té první fázi nepřemýšlení příliš o tom, co by se mohlo stát, kdyby. Asi kdyby tohle řešili, tak by na ty cesty se nikdy nemohli podniknout. U Martina se to opakovalo, když potom s Osou podnikl jako historicky první leteckou expedici do Afriky s dvěmi obojživelnými letadly, které vyrobil továrník Sikorsky. Bylo to 60 tisíc mil nad Afrikou v době, kdy nebyly žádná GPS souřadnice, žádné přesné mapy, nebyla místa, kde byste mohli natankovat. To všechno se muselo naplánovat dopředu. A Martin, když do tohohle s Osou šli, tak nemohli se zabývat tím, co by se stalo, kdyby minuli jedno místo, což se mimochodem stalo. Několikrát. Nebudem dělat spoiler, ale mě tohle fascinuje, protože vlastně, když je člověk mladý, tak si myslím, že tohle má častěji, že se vymyslí s nadšením nějaký projekt, vrhne se do toho a nemůže se dávat příliš mnoho překážek. Jak se říká, hrajte hranice svých možností, oni se jimi stanou. Takže je dobré o nich možná příliš nepřemýšlet. A ti lidé, kteří překonali takhle svůj stín, tak se rozhodně nezabývali těmi překážkami. No konec konců, vy jste také strávil 10 let přípravou tohoto filmu. Navíc v podobné situaci, v jaké byli Johnsonové, protože vaše paní s vámi pracovala jako kameramanka na tomhle. Pravda, to rozhodnutí poprvé odjet do Afriky, které mimochodem vlastně vyplynulo z toho, že já jsem zažil Afriku jinou, než jsem si se já vyžil, vysnil ve svých představách, tak jsme odjeli na 40 dnů do severní Keni s analogovou technikou, s přenosnou temnou komorou. Manželka si vybrala tajně, že v své životní pojištění trochu jsme naštvali některé rodinné příslušníky, taky někteří lidé nám nevěřili, jsme se v jejich očích jako příliš velcí blázni. Nicméně opět možná ta analogie s těmi Johnsonovými, že vlastně v momentě, kdy máte v sobě přetlak tvůrčí, tak ho prostě potřebujete vyventilovat a vede vás i nějaký osud, možná Johnsonovi. A tam vlastně vznikla v roce 2010 ta myšlenka na to se jejich vůbec odkazem zabývat, protože mě přišlo velmi zvláštní a vlastně nějakým způsobem cené pro lidi, abychom se jejich odkazem zabývali a připomenuli ho světu. Oni Johnsonovi také dostali nakonec, když byl jejich sňatek po dvoudenní známosti rodiči omilostněn, tak dostali peníze na dům, který
který jaksi nikdy vlastně nepostavili, nebo postavili, ale ta první investice šla do expedice. Pochopitelně, oni. Martin, když začínal, tak samozřejmě nejdřív museli překonat vedle těch filmových překážek i potom ty rodinné vazby, protože i tenkrát ta doba nebyla jiná. Rodiče měli o Martina s osou strach. Připomeňme, že ose bylo tenkrát 16 let, byla pod zákonem, proto se museli vzít v jiném státě. Potom se skrývali u Jacka Landna, protože rodiče vlastně vyhrožovali Martinovi, že ho zastřelí. V té době to bylo možná ilegální. Já docela syna otce chápu, že tohle zvažoval. Nicméně potom samozřejmě třeba u Martinova otce mě fascinuje i vývoj v tom filmu, to je naznačeno, jak nejdřív vlastně byl proti a potom jenom obrátil a začal tušit nebo doufat, že to, co dělají Johnsonovi, je unikátní a nakonec jim třeba sám pomohl. A to mě třeba i v dnešní době přijde velmi důležité, když máte podporu lidí, kteří jsou vám nejblíže a dokážou vás třeba podržet v momentu, kdy děláte na něčem delší dobu a mysl vám poklesne, dojde vám peníze, dojde vám energie. Mě kromě rodiny podržel třeba i takhle Werner Herzog, se to známý dokumentarista, se kterým jsem se setkal vlastně několikrát kvůli Arše. A on mi to říkal, když děláš něco srdcem a je to vášeň, tak prostě člověk musí být připraven na to, že vám ty peníze dojdou, tak prostě chvilku dělej něco jiného a potom se k tomu vrať. Pokud to chceš udělat, tak to dodělej, dokonči. Ta první cesta Johnsonových vedla do Jižního Pacifiku, do kanibalské oblasti. Proč zrovna tam? Tak Martin navazoval právě na Jacka Landa. My jsme nezmínili to, že vlastně při té jeho výpravě Jack London si Martina vybral na základě výběrového řízení, dá se říct, které bylo hodně pozoruhodné a například třeba posádka se vyměnila celá kompletně a Martin jediný zůstal, ale ta jeho expedice Landnova skončila, dá se říct, neúspěšně, protože Jack London onemocněl několika tropickými nemocemi na Šalamounových ostrovech a tam ta výprava skončila. A Martin, když potom začal budovat svoji kariéru, tak mu přišlo logické, že naváže tam, kde Jack London skončil. Tak proto ty kroky směřovaly hned k těm kanibalům do Jižních moří. Znovu říkám, tehdy neexistoval internet, nebyly Facebooky, Instagramy, těch informací bylo minimum oproti dnešní době, kterou máme opačný problém. Dneska těch informací máme přemíru. Ano, ale už tehdy byla informace, že když jdete ke kanibalům, tak vás pravděpodobně snědí. Že to Martina si musel čekat, ale ta snaha možná pochopitelně, kdyby si člověk vybíral první téma, tak asi ho to fascinovalo, toto nebezpečí, možná i ten adrenalin, to bezesporu. Cestovat třeba za eskimáky muselo být něco jiného, než se vydat za kanibaly. Těžko říct, co k tomu vedlo, ale ten adrenalin tomu asi rozhodně musel patřit. Johnsonovi mezi lety 1921 až 1934 podnikly 5 velkých filmařských expedic. Fascinující bylo, že se nebáli do Afriky s technikou nebo technologií, která v té době musela být pekelně citlivá na vedro a na vlhko, jak to tehdy vlastně dělali. Tak tady je další Martinova úžasná vlastnost a to je taková vytrvalost, houževnatost v tom, že vlastně on byl technicky neskutečně zdatný. Já musím podotknout, že oni nebyli vystudovaní filmaři ani fotografové. Byl skutečně self-made man v tom dobrém slova smyslu, že ta vůle ovládnout to pole fotografie a filmu vedla k tomu, že se zdokonalil. A můžeme tady dát i alegorii a analogii v tom, že vlastně v době třeba, kdy přišel do Afriky zvukový film, tak on pro většinu filmařů třeba to byl problém, že z toho němého filmu nedokázali přesedlat na nové médium. Takže končili. Takže většinou třeba končili a Martin, jakmile přišla nějaká nová technologická novinka, inovace, tak ji okamžitě obejmul, osvojil si a už ji chtěl mít v Africe. To platilo jak o zvukovém filmu, tak i o letadlech. Platilo to i o třeba prvních objektivech a bylo to neskutečně těžké. Ta virtuozita technická byla předpokladem k tomu, abyste potom mohli zmotnit vaše kreativní vize a fantazie. A bylo to jedno s druhým. Dneska v dnešní době, kdy to je opravdu takové to heslo toho Kodaka, you press the button, we'll do the rest. Jenom to mačkání té spouště má zase jiné aspekty na úskalí, ale Martin tenkrát musel ovládnout dokonale ten proces a vyvolávání. Nezapomeňme, že to byla doba, kdy to zmáčnutí spouště bylo jenom první krok k tomu, abyste potom ten latentní obraz neviditelný uhájili oproti právě tomu zmíněnému vlhku nebo vedru a potom jste ho vyvolali. A vyvolávali jste i ten odpad, kdy se vám nepodařila fotka kompozičně, technicky, všechno muselo být vyvoláno, takže to muselo hodně bolet. A asi to pocítila nejvíc osa, když si potom stěžovala, že Martin, když psala dopisy domů, že Martin je zalezlý v té temné komoře a neustále tam. Neví o něm. vy jste si to vlastně vyzkoušel taky. Vy na rozdíl od Martina Johnsona, vystudovaný fotograf a kameraman jste, ale mě by zajímalo, jaké to je, nebo co vlastně člověka v dnešní moderní době donutí k tomu, že si bude stavět někde v Africe, když to nadnesu, ani to vlastně nepřeháním, temnou komoru.
Mě k tomu dovedla úplně jednoduše moje osobní zkušenost. Já jsem od jakživa toužil odjet do Afriky a možná tam objevit tu Afriku, kterou jsem viděl třeba ve filmu O lvici Elze. To, co jsem četl v cestopisech. A když jsem tam poprvé v roce 2007 odjel se skupinou fotografů, tak jsme byli v jižní Keni v několika parcích, kde jsem viděl otřesné věci, které se v těch dokumentech právě nikdy nevyskytovaly. My jsme třeba čekali frontu na Levharta, kde před náma bylo 40 automobilů, ve všech byly namačkáni fotografové s obrovskými zoomy. Viděl jsem i to, jak fotografové jsou schopní autami nějakým způsobem zasahovat do ekosystému, ovlivňují zvířata, blokovali jim třeba cestu zebrama a koňům, aby měli fotku, aby si ji mohli dát na Facebook. A vlastně dá se říci, že tohle vystřízlivění mě potom dovedlo k tomu, že já jako fotograf jsem chtěl najít nějakou, a jsem si říkal, musí existovat nějaká jiná cesta. A vlastně potom rok na to jsem objevil jméno Johnsonových a napadlo, tak já bych si možná chtěl vrátit o krok zpátky a začít uvažovat ještě v jiných intencích, odjet do Afriky s analogovou technikou. Ona vás konec konců naučí spoustu věcí, ona vás naučí trpělivosti, ona vás naučí, trochu zbrzdíte, protože to není tak rychle, není to tak snadné. A těch 40 dnů, které jsme strávili v severní Keni, skutečně mělo ten dopad, že vlastně potom v konečném důsledku člověk získal i ještě hloubější empatii vůči Martinovi a Ose. Já jsem si dokázal velmi dobře představit, co to je chránit ten negativ. A představa, že oni to dělali třeba rok a půl v pralese Ituri, kde nebyla žádná infrastruktura, tak to prostě se musel říct klobouk dolů a chtěl jsem jejich příběh poznat blíž. Mě fascinuje, že jste si vyzkoušel i ten magnéziový blesk, který vlastně je něco jako malý výbuch, když to řeknu velmi slušně. A vy jste u toho neohořel, že jo? My jsme u toho, nám si pomáhal Marek Audi, speleolog, který konec konců je zajímavost, že to magnézium se používalo právě při speleologii ještě v 60. a 70. letech. Dneska jsou jiné technologie. Opět, fotograf ve 20. letech byl takový fotograf hromoběc. On si musel dokonce vytvářet vlastní, ve tmě musel vytvářet vlastní světelné atmosféry. To magnézium má úžasnou atmosféru v tom, že vlastně kromě světla vám to dá jednak zvukový efekt, potom i pachový efekt, protože ten dým potom, když stoupá, tak dělal atmosféru těm nočním snímkům. Tenkrát nebyly teleobjektivy, tak Martin právě díky magnéziu byl schopen v období sucha vymyslet takové fotopasti, kdy zvířata lákal na vodu. To nebylo snadné, protože třeba každé čihadlo na pajedlo muselo být připravováno s měsíčním přesahem, tak aby ho vybudovali, potom ho na měsíc opustili, aby vyprchali pachy a potom se tam mohlo vrátit a ty zvířata už třeba si na něj navykla a už jim nevadilo, ne vždycky. No, Martin Johnson taky neměl k dispozici zoom, to znamenalo připlížit se nebo dostat se právě u toho na pajedla nebo někde dost blízko. Jak byste na to šel? Tak dnešní doba, kdy máte vlastně digitální technologie, pochopitelně tohle umožňuje, protože člověk má šanci si ty zvířata, když máte dobré i stopaře. Tak my jsme měli, když jsme byli při té analogové expedici, tak jsme měli, a do dneška mám výborného kamaráda Johna z kmene Kikuyu, který má obrovské znalosti hlediska buše, jazyků etnických, takže vlastně ví, a ta znalost je strašně důležitá a byla i pro Johnsonovi. A my jsme tam měli v období sucha, ten samý důvod, kdy zvířata máte koncentrována na pajedel, tak vlastně oni většinou, když mají žízeň a vy se chováte strategicky řečeno, tak vlastně potom ty zvířata k vám i přijdou. Tak tam se dalo nějakým způsobem i nahradit tu absenci třeba těch dlouhých skel. Na druhou stranu i dnešní době zoom není zárukou kvalitní fotky. Já mám rád fotografie, které obsahují ještě něco navíc, není to takové to co já nazývám wildlife porno, v tom, kde vlastně uprostřed fotky je zvíře, lidé říkají, že to je krásná fotografie, ale fotograf by upřímně řečeno měl třeba 80%, když tu fotku prodá, dát lvovi nebo slonovi, protože to zvíře je krásné samo o sobě. A kde je nějaká práce fotografa, co tomu dal on svého. Tam já mám hranici umělecké fotografie a klasické běžné reprodukce. Zvláštní je, že Martin Johnson už to vlastně v úvodu říká, a to se píše rok 1921, kdy vlastně mluví o tom, že cítí potřebu natáčet obrázky mizejícího světa. Když jste mohl konfrontovat ta místa, zmizelo to úplně? Co se s tím vlastně stalo? Tak pochopitelně na těch zvířatech je to asi nejvíce vidět, že ty počty jdou rapidně dolů. Pochopitelně na druhou stranu, když stoupá počet obyvatel, tak ta Afrika se mění. A na druhou stranu ta proměna je vlastní životu samému. Takže vždycky dochází k nějakým změnám a jde spíš o to, co my dokážeme nějakým způsobem
ještě za použití rozumu nebo jeho zbytku dělat tak, abychom mysleli i na další generace. Mě fascinují lidé, kteří dokáží ve své tvorbě přesáhnout sebe sama. Ta dnešní doba je definována slovem selfie. Je to úplně opak, když před x stolety nebyla svoboda jednotlivců, tak dneska je vyhrocena ad absurdum, kdy všichni používají to slovo self, selfie, dělají ty fotky, na Facebooku se dávají fotku vždycky já a něco, já a hora, já a zvíře, já a stavba. A nějakým způsobem zapomínáme, že my jsme součástí něčeho. A to bohužel ta naše civilizace v lidech utvrzuje i ten způsob života. A to si myslím, že je relativně nebezpečné. A fascinuje mě i to, že vlastně ten Martin tenkrát tu civilizaci viděl. Já nepatřím k lidem, kteří by nějakým způsobem se vyhraňovali vůči civilizaci. Ona nám dala mnoho dobrého, ale tvrdím to, že vlastně my bychom k tomu měli přistupovat podobně jako s ohněm. O ohni nemůžeme nikdy říkat, že buď to jenom dobrý nebo jenom špatný. A podobně bychom měli nakládat i s naším rozumem a ty věci neničit, protože prostě se k ním budeme vracet. My jedeme na dluh, teďka to nemyslím na ekonomický dluh, ale jedeme na dluh i ve způsobu životního stylu, že frčí adrenalinové sporty, zvyšuje se rychlost, chceme stále víc a víc, ale už nejde i o tu kvalitu. Afričané mají nádherné přísloví, které říká, pokud chcete jít rychle, jděte sami, ale pokud chcete dojít daleko, tak jděte s přáteli. A to je obdobné. Já bych prostě zabrzdila, ta Afrika mě tohle učí. Až Afrika mě učí vnímat, dokonce užívat si věci, které nelze zachytit filmem ani fotografií. A to je konec konců dobře. Já vždycky, když vedu fotografické kurzy, tak někdy učím lidi, ať mě se ptají, proč je třeba západ slunce kýč. A říkám, je to z toho důvodu, protože ho neustále fotíte. Prostě se někde jenom sedněte, otevřete si flašku vína a odhodlejte se k tomu, abyste užívali jednotlivé okamžiky. A to lidé dneska zapomínají stále častěji. Co nelze zachytit a jak těžké je to pro člověka, který je vlastně zvyklý nebo který chce z podstaty své profese zachytit a předat dál něco, co je krásného nebo něco, co může být i pomíjivého? Tak no, je obrovské množství třeba pachů, naštěstí pachy nejdou zachytit, aspoň to zůstává vlastně v moci tajemství, které já, když zavřu oči, tak cítím vůni divoký šalvě, nebo cítím ta zvířata, to je nádherný pocit. Podobně, když se vracel Súdán, ten nosorožec, který nedávno zemřel, tak když ho vypouštěli po těch x letech strávených v České republice, tak když údajně nabral poprvé do nozder africký vzduch, tak se rozklepal a vzpomněl si na ty pachy, které v nás rezonují. A je dobře, že někdy když dojde světlo, tak lidé odkládají kamery. To tajemství je nesmírně důležité, to už konec konců říkal i Albert Einstein, že ještě více než vědomosti je důležité prostor pro to tajemno a pro fantazii. A tohle je i pro mě třeba jako fotografa bylo nesmírně zajímavé, že vlastně mě fotografie naučila vidět svět lépe bez foťáku a někdy se přiznám, že na ten fotoaparát jsem i naštvaný a vlastně přestal jsem i některé věci, začal jsem fotit méně. A to mě utvrzuje v tom, že je to aspoň to, co člověka může nějakým způsobem naučit žít lépe, protože to množství fotek, které se na nás dneska valí, když se bavíte s lidmi, že mají ve svých počítačích stovky fotek a megabajtů, tisíce fotek z Austrálie, že nemají často protřídit, protože teďka odjíždí do Indonésie a potom, že se vrací někam jinam, tak si člověk říká, tak k čemu vlastně ty fotky vznikají. I ta snaha stále publikovat, ten vizuální smog je neuvěřitelný a myslím si, že je to nebezpečné v tom, že se rozvířil takový obrovský prach a lidé teďka hůř si uvědomují to, co je důležité, to, co je nadčasové. A ten příběh Johnsonových mě tohle utvrdil v tom, že vlastně díky tomu, že ta doba byla jiná, tak Martin ještě v té citlivosti a té senzibilitě dokázal pojmenovat věci, které my dneska řešíme, a to mě fascinuje. Jak člověk z Kansasu dokázal předpovědět, že některé problémy, které tenkrát ještě mohly být marginální, že nastanou, že vymřou určité druhy zvířat, že vymizí etnické jazyky. A dneska to řešíme, otázka je, proč se to všechno děje a jestli se to má dít. Janu zajímá, jestli ještě existuje Afrika ve stylu Michala Grzimka nebo Josefa Wagnera. Já myslím, že existuje, ale je to o tom, že nemůžete čekat, že tam, kde na ní je upoutávka v katalogu cestovní kanceláře, že tam bude, protože tam pravděpodobně nebudete sami. Dnešní trend je takový, že tam počet lidí, kteří míří do Afriky jako turisté, vzrůstá. Je enormní, například třeba zvířata zmíněné zebry a pakoně v rezervaci Masai Mara přestali migrovat ve dne, protože tam byl obrovský ruch Číňanů, Asiatů, Evropanů. Auta blokovaly ty migrační trasy, tak oni se prostě naučili migrovat v noci, mají větší klid. Tyhle věci tam číhají, takže tady je hledat nemůžeme, ale potom je spousta míst, které leží ve stínu nějakých reklamních agentur a ty je potřeba neustále hledat a doporučoval bych o nich ani se příliš nezmiňovat. A teď jsem to chtěla říct, vy jste je vlastně hledal, vy jste je našel i v archivu Johnsonových, vy jste se na ta místa v Africe vrátil. Jak potom člověk vnitřně jaksi bojuje s tím, že je zbytečné, aby ta místa vybydlila civilizace?
Tak pochopitelně tohle dilema člověk řeší, protože mu to dojde. Přitom, když se člověk promítne, jak se to bude dál vyvíjet a zároveň nelze zpochybnit faktor, že díky tomu cestovnímu ruchu alespoň je argument pro některé lidi je jediný, bohužel ekonomický, že to místo ještě má žít, protože ta dnešní doba nastavená tak, že kdyby tam tenhle faktor nebyl, tak ho tak zmizí z povrchu zemského, protože pro ně není důvod podle soudu některých lidí. Já jsem třeba, když jsme dělali ten první film o severní Keni, tak jsme se rozhodli, že v tom filmu jsme vynechali názvy některých oblastí. A nechali jsme to trošku jako hádanku, my jsme tam natáčeli a zároveň jsme nechtěli dělat ten typ cestománie, že bychom říkali, jeďte sem při cestě tam. A u severní Keni třeba je obrovská výhoda, že ten kraj je aridní, jsou tam obrovské vysoké teploty a do dneška lidé, byť tam Číňani teďka už postavili první asfaltku také, tak lidé přece jenom třeba chtějí, tím jak jsou takové zvyky, že to chtějí všechno mít jakoby rychle, tak a komfortně, tak na tom severu přece jenom jako jsou ty velké, vysoké teploty, je to trochu nepohodlné a to je takové zaklínadlo, které ten kraj z mého úhlu pohledu chrání, doufám. Afrika má specifické barvy, má specifické světlo. Jak vy jako režisér jste bojoval s tím, aby to nebylo přebarvené? Nejenom fotografie se dají dobarvit, dotáhnout barevně. Některé ty obrázky, které vidíme na některých cestovatelských kanálech, jsou nádherné, ale ty barvy nejsou z tohoto světa. To je pravda. A já vám odpovím tak, že vlastně moje fotografická tvorba, pokud se jí věnuju, tak vevodí tomu černobílá fotografie, kde ty barvy paradoxně jsou potlačené, nejsou přítomné. Je to pouze na těch světlech a stínech. Takový název má i náš film. Tam ta Afrika právě ještě je zmotněná tak, že tam zůstává prostor pro fantazii a to je mi velmi blízké. Já se rád ty barvy užívám v terénu. Tam si je vnímám nejintenzivněji. Opět je to téma, kde navzdory dneska technologiím, které se snaží být ultravividní, aby ty barvy byly přetažené v kinech. Je to trend, který nelze bohužel při třeba přípravě filmu, když máte barevné záběry, opomenout. Color grading, barvení záběru je prostě součástí jakéhokoliv postprodukčního procesu, takže my jsme se mu nevyhnuli taky, ale já tomu čelím jako tvůrce tímto způsobem. Já mám velmi rád černobílou fotografii, barvu, kreslím. Jsou to jiné formy, jak říkal jeden moudrý člověk v Americe, který miloval krajinu, že vlastně to kreslení třeba jsou protažené drápy naše, které nějakým způsobem umožňují hlubší prožívání. Kamera je prodloužené oko, tak to vlastně to člověka nějakým způsobem vede k tomu intenzivněji vnímat a to je mi neskutečně blízké. Jiří Zelinka se ptá, kdybych chtěl vidět film, co pro to mám udělat? Je to ještě někde k vidění? Je to k vidění, můžete jít do kina. Já zítra odjíždím na festival AFO do Olomouce, kde je tuším od 19.30, ale promítá se i v Praze, v kině MAD, bude v městské knihovně, takže na našich stránkách www.archafilm.com je přehled projekcí, takže rozhodně ještě jich pár zbývá, tak se to nenechte ujít, protože v tom kině to má pochopitelně i velké kouzlo na tom velkém plátně, ty černobílé záběry. Dovyprávějte mi příběh Osy a Martina Jonesových. Dovyprávět tak, abych neudělal spoiler? Ne, mě by vlastně, já si myslím, že to je skutečně hollywoodský trhák a přijde mi zvláštní, že ho po 100 letech vyhrabal kluk z Česka a Hollywood ho v podstatě třeba ještě ani nenatočil v té hrané podobě. Je pravda, že my jsme natáčeli v knihovně kongresu, kde jsme hledali nesestříhaný hrubý materiál Martina Johnsona a tenhle faktor je tam nesmírně překvapil, že někdo z České republiky hledá život Kansasanů, kteří natáčeli v Africe. Bylo to velké halo. Ale na druhou stranu samozřejmě i tenhle aspekt, ta ztracenost znamená to, že já si myslím, že Martin s Osou, že ten právě jejich příběh nelze dovyprávět, protože tím, jak ho oni načrtli, kdy tam často opravdu zmiňují, děláme to proto, aby se lidé jednou, ty, co nebudou tady už s náma, oni mluvili vlastně s diváky, aniž by se s nimi kdykoliv mohli setkat. Tak oni mluvili s diváky, kteří přijdou o 100 let později. O 100 let později, já to mě na tom fascinuje. Co bude po mně, až jednou člověk odejde z tohoto světa, jestli naše fotografie, moje filmy, jestli budou mít si co říct dalším lidem a třeba naučit něco dobrého, posuneme to někam dál, i to lidské vědění. To já v tomhle vidím třeba způsob a smysl vůbec dokumentární tvorby. Nemám moc rád i natáčení filmu, častá otázka je, co budeme dělat dál. To mě teda taky zajímá, asi je to plochá otázka. Ne, plochá otázka to není, člověk to pochopitelně řeší. Jak to řekl Nelson Mandela, když vylezete na jednu horu, vy to Lucko znáte, tak zjistíte pouze jediné, že před vámi jsou další vrcholy, je potřeba prostě na ně vylézat, dokud to jde, zdolávat ty svoje osobní výzvy. Já naštěstí to mám tak, že vlastně pro mě je strašně důležitý příběh. A já, když jsem dělal Archu, tak už mě vyvstanuli na mysl kreativní a
tvůrčí další příběhy, které vidím, jako, že jsou ztracené, že upadají. A prostě vždycky chci podržet tou kamerou a dát je zpátky na tu hladinu, tak aby se ještě chvilku s námi vydrželi, protože třeba mají co říci právě někomu dalšímu. Takže vlastně celá řada těch příběhů, které ještě budou, tak já nechci dělat nikdy film, takže bych si řekl, tak teďka udělám film, který vyhraje Berlinále nebo Cannes. Protože si myslím, že to úplně není správné. Myslím si, že jakékoliv festivalové ocenění má přijít vlastně jako druhotný efekt. Mm. Pokud tu práci děláte dobře, někdo se vás třeba všimne. Může se stát, že v dnešním digitální kalamitě to bude třeba trvat další dobu, nebo se to nestane vůbec, ale potom zase třeba mě jako tvůrce povznášejí reakce třeba lidí, kterých já si nesmírně vážím, jako byl Werner Herzog nebo Marek Orkovách a lidé, kteří třeba sledují moji tvorbu už teďka dlouhodobě a mám radost, že říkají, že Archa a i mé předchozí filmy nejsou vlastně úplně dokumentární filmy, ani úplně vědecké, ale že vlastně kombinují vícero věcí a že jsou z tohohle nesmírně pozoruhodné, netypické a já mám obrovskou radost, že nemůžu být zaškatulkován do žádné kategorie. A to jsem nesmírně hrdý. Jste bohatý? Určitě, myslím, že film a fotografie člověka právě učí být bohatší, aniž bychom k tomu potřebovali ty peníze, které samozřejmě jsou potřeba, ale myslím si, že nejsou samospásné a ta Afrika mě v tom utvrdila, ta mě tohle lekci dala velmi intenzivně a konec konců je to i důvod, proč se tam vracím, abych se potkával s lidmi, jako je třeba můj kamarád John, který je stopař. Obyčejný stopař a průvodce, který je nesmírně ale moudrý. A já mezi, když ho člověk porovná, tak to je vlastně nějaký filozof a je to takový ten typ asi možná i našich předků, které jsme tady měli kdysi dávno, když jsme jim naslouchali. Občas. Už mám pocit, že dneska už to tak ve zvyku není, ale budeme se tomu vracet pravděpodobně. Fotograf a dokumentarista Jan Svatoš byl dnes hostem Radiožurnálu, tak ať se vám na cestě hodně daří. Díky za váš čas. Děkuji, naslyšenou. Lucie Výborná přeje hezký den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.